Velkolepý dům, kterému dominují velké prosklené plochy a nevšední šikmá střecha pokrytá hliníkovými střešními šindely Prefa v barvě P10 tmavě šedé. I tak by se dal v krátkosti charakterizovat dům, který se nachází na okraji Dvora Králové. Postavili si jej manželé ve středním věku, kteří se již chtěli vymanit z každodenního pražského shonu a hledali klidnější místo pro život. My jsme měli možnost setkat se přímo na stavbě s architektem a autorem výtvarného návrhu domu, panem inženýrem architektem Martinem Misíkem. Toho jsme se v úvodu našeho setkání zeptali na způsob jeho práce. Ten k tomu říká. V tuto chvíli už jsem téměř sám, pomáhá mi kolega, který je v důchodu, ale je to dlouhodobý spolupracovník, konstruktér, takže když potřebuju pomoc, tak ho povolám, jinak pracuji sám, upravil jsem podle toho i skladbu zakázek, takže dělám hlavně vlastně koncepční práci. Investoři přišli s určitou představou, která vlastně odpovídala samozřejmě pozemku, který tady je, a tu představu jsme postupně při studii dolaďovali až k tomuto výsledku a preferuji samozřejmě spolupráci s investorem od začátku až do konce. Tato spolupráce tady probíhala naprosto perfektně a poznali jsme se při tom a velmi dobře jsme si při té práci rozuměli. Díky tomu myslím, že ten výsledek, jaký je. Tady v té lokalitě nám připadalo, že tato tvarování hlavní hmoty domu je sedlová střecha s tím, že jsme obohatili to klasické sedlo různými kolmými hmotami a podobně. Stavební řešení je v podstatě z klasických materiálů. Nosné stěny jsou z keramického blokového zdiva s tepelně izolačními vlastnostmi. Je tady ocelový krov, který je trošku složitější vzhledem ke konfiguraci té sedlové střechy, ale je velmi dobře realizován a je viditelný v interiéru té budovy. Střecha je krytá šindelem hliníkovým od firmy Prefa, systémovým řešením. A dispoziční řešení vycházelo samozřejmě z původních představ investorů, s tím, že já preferuji vstup do centrální části domu, aby se pak vlastně šlo na více stran. Tady vzhledem k velikosti a proporcím pozemku jsme zvolili řešení takové, že se nevstupuje úplně do středu dispozice, ale z dispozice byly vyloučeny technické a doplňkové věci do objektu, který stojí před domem, a vlastně jakousi bránou v tomto objektíku drobném se vchází už do obytné části, přímo do obytné části domu, a dům je dále dělen na klidovou a obytnou část, jak je mým zvykem pracovat. Byla použita krytina od firmy Prefa, která svým systémem řešení umožňuje nejenom klasické zastřešení plochých rovin sedlových střech, ale umožňuje i dělání různých masek a detailů, které pak vlastně dotvářejí ten dům jako takový. Čili je to i tvůrčí materiál, s kterým jsme pracovali tady, a vzhledem k tomu, že vlastně je tady velmi dobré řemeslo, tak se vlastně povedly ty detaily tak, jak jsme tu představu měli už v projektu prováděcím. Takže detaily jsme znali již dopředu, řešili jsme je dopředu a zároveň dodavatel měl zde subdodávku takovou, že to bylo dokonalé. Tady je jednoduchá, krátká odpověď, ta střecha neteče. Máme to z několika realizací, a protože samozřejmě si člověk zjišťuje reference o firmách, protože nese garanci za návrh materiálový v tom projektu a ta garance trvá celý život, nikoli v 5 let, tak schání materiály, které vlastně tomu vyhoví, a reference na střechu systému Prefa jsou dokonalé, jak jsem říkal na začátku, střecha neteče. Nejsou reklamace, je to dokonale vytvořený systém, vymyšlený, i když ano, je trošku dražší, ale je dokonale vymyšlený a dají se z něj vytvářet spoustu tvarově zajímavých věcí. Měli jsme o tomhletom samozřejmě dlouhé diskuze, jaká by měla být skladba střechy, střešního pláště, tak aby měl své ty tepelně izolační vlastnosti, tak aby to bylo v pořádku. A jak mě investoři říkali, tak střecha vyhovuje jak z hlediska ochrany před dešťovými vodami, tak i z hlediska tepelně izolačního, takže klienti byli spokojeni, vyjádřili mi svou spokojenost.
Určitě ano, a vlastně je možné díky této realizaci je sem pozvat na zkouknutí celé věci, co to umí, co to neumí a jaké to má vlastnosti in natura, což je nejlepší reference pro všechno.